Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Klasicky tady máme rozkecáno a zdraví vás úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj, ahoj. Vilko, pojď nám říct, co dneska budeme probírat, jaký máme témata a o čem se budeme bavit. Máme tu Provoda, máme tu Tována, Leicester, nějaké změny v talianskom futbale, Zidana, Inter Milano, Beniteza, Draxlera, Krönkeho a predaj Arsenalu, Iniestu, Ansu Fati, Ter Stegen, Ronaldo, 13 tém. Takže začneme rovno tvojou témou. OK. Provod si přetohl skřížený vaz a přijde o mistrovství Evropy. Slavistický záložník Lukáš Provod si v ligovém utkání v Olomouci přetohl skřížený vaz v koleni a čeká ho operace, po níž následuje dlouhá rekonvalescence. Podle klubového webu trvá obvykle 6 až 8 měsíců. Provod tak přijde o letní mistrovství Evropy. Na Twitteru o tom informoval šéf mistrovského klubu Jaroslav Tvrdík. 24-letý Provod patřil v tomto ročníku k největším oporám Slávie, které výrazně pomohl ke třetímu titulu za sebou, postupu do finále domácího poháru a čtvrtfinále Evropské ligy. Do vršovického klubu přišel v září 2019 z Českých Bujovic, kde hostoval z Plzně. Ve 41 soutěžních duelech za červeno-bílé vstřelil 5 branek. Takže dlouhodobý zranění, určitě mu přejem Lukášovi, ať se co nejrychleji uzdraví, a je to pro ně obrovská škoda, ale jakože, že možná až kariérní věc tohle, ty vole. Nebo, myslíš? Kámo, tak vem si, že týpek jako byl fakt hodně dobrý. Já jsem ho několikrát jako tady hypoval, ať už na streamech nebo v podcastech, že on byl fakt výborný. A je mu 24. A teďka je Euro. Víš, že byl ten hype Slavie z Evropské ligy, že se dostali hrozně daleko, vlastně vyřadili jak Leicester, tak Rangers. Je mu 24, což je furt takový ještě ideální věk na přestup do jakoby nějakého většího anglického, no ne anglický, nemusí být Anglie, ale prostě většího zahraničního klubu. A teďka jde mistrovství Evropy, který všichni jako sledujou. A tam, kdyby se ještě potvrdil, že by zahrál dobře na mistrovství Evropy, tak na 100% má jako zahraniční angažmá. Je to pravda. Ale... A čo je horší, že on ještě, když je preč za 8 měsíců, tak on vlastně vynechá aj celou skupinovou fázu Ligy majstrov v další sezóně. No právě, právě. A nevím, či skupinovou, asi slaví aj Ronaldo do skupiny už. Asi to jo. To je jedno, prostě vynechá skupinovou fázu Európskej ligy alebo Ligy majstrov, je to úplne jedno čoho, ale prostě vynechá Európu, opäť sa neukáže, vráti sa niekedy v decembri a už sa ten pol rok asi neurobí také čísla alebo také výkony, aby ho niekto kúpil v lete. Čiže no, reálne na ďalšie dva prestupáky je úplne odpísaný. Práve, práve. A to víš, za dva prestupáky mu bude 26-27. No práve. Prestupuje. No. Ako môže byť Vlad Coufal, tiež nešiel 25-ke, ale... Môže určite. Určite môže, ale či už tam dokáže sa ešte z toho jedného týmu možno posunúť vyššie, alebo niečo tam uhrať, to už je trošku problematickejšie. No, no jasný. No. Čiže prišlo tak to v dosť zlom čase. Pro Coufala je jasný, že on už z West Hamu napríklad do Chelsea nebo do Liverpoolu nepôjde. Presne tak, že vyššie už asi nie. Možno ale... prestúpiť do nejakého podobného týmu, že napríklad nedostával by priestor vo West Hame, alebo niečo by sa stalo. Napríklad, ja neviem, spôjde z West Hamu, ja neviem, do Wolverhamptonu, trepnem, ako výmysel. Že ostane na približne rovnakej úrovni. Tomu ešte verím, že by sa mohlo stať. Jo. Ale Tomáš akože môže ísť ešte nahor, vieš. On práve, má to priestor, na to čas. Kde len chce, no. Právě to je to fakt velká škoda, protože mě se hrozně líbil a on nebyl tak nějak, nebyl tolik třeba hypovaný jako Souček předtím, protože nedával tolik gólů, ale fakt byl jako herně úplně výborný a jednak silný prostě v osobních soubojích jako fyzicky a zároveň výborný jako na míči, takže jsem si ho fakt dovedl představit právě v té Anglii, kam si myslím, že by mega seděl. Takže tohle jako pro jeho kaj, jako určitě je to obrovská škoda jako. Teďka na dva roky vlastně co se týče nějakého evropského angažmá je out. Ale přeje mu prostě brzký uzdravení, snad na tu formu naváže i po takhle jako těžkým zranění. A potom bude mít prakticky rok na to, aby se dostal do zahraničí, no. Takže tak
Takže tak, Tovan šokoval novým klubom. Francouzský krídelník Olympique Marseille Florian Tovan odjde po konci aktuálneho ročníka z klubu zadarmo. V lete mu totiž skončí platnosť zmluvy, na ktorej predložení sa obe strany nedohodli. Majster sveta z roku 2018 však mimoriadne prekvapil svojim budúcim pôsobiskom. Napriek záujmu AC Milána i klubov z anglické Premier League prestúpi Tovan do mexického klubu Tigers. Dvojnásobný mexický šampión totiž ponúkol Tovanovi 5-ročný kontrakt s platom 5 miliónov eur. Stane sa tak najlepšie plateným hráčom ligy, keď prebehne svojho krajana Andreho Piera Žiňaka. Ten zarába sumu okolo 4,5 milióna eur. Takže Tovan šokoval asi celý svet, možno aj sám seba. Mexická liga, neviem čo od nej môže očakávať. Ja tú kvalitu nesledujem. Viem, že Tigers proste bolo vo finále MS klubov, ale tak to za mňa nie je nejaká výpovedná hodnota. Porazili tam možno nejakých Brazílčanov alebo koho mali v semifinále, ani neviem. Ale všeobecne tá mexická liga asi nebude na nejaký úrovni. Ja som najprv myslel, že tí vole, tak oni mu dali asi nejaký prestrelený plat. Potom sa pozrieš na ten plat, zistíš, že Žiňak zarába 4,5. Tak som si hovoril, no tak bude mať niečo okolo toho možno viacej. Nakoniec má 5 miliónov eur. To je koľko? To je 100 tisíc týždenne? No práve, kámo. To vůbec není raketa, kámo, tohle by no právě. Dali jak nic, ty vole. Kámo, v každém týme. 100 tisíc má Phil Jones, ty vole. No právě, ako vieme, že United to trošku prestreľuje, ale proste 100 tisíc, veď to by mu dali možno ešte aj v AC-čku, ktoré akože no nemá nejaké veľké prachy na vyhadzovanie, ale myslím si, že mu to dali úplne v pohode. Právě, jako co možná rozhodlo ten 5-ročný kontrakt, kolik mu je to, Vánovi? 28? Kámo, no, tak by mu dali 4-ročný. Niekde, akože nedali by mu 4-ročný kontrakt? No to asi ako jo, no. Možná ten 5-ročný kontrakt, že rozhodnú. Ako 5-ročný už nie, no ale akože OK, ale... Možná, že mu niekde chtieli dát třeba 3 roky s opcí v tých veľkých klubech, víš? Ale no. I tak, kámo, proste to... Neviem, no, akoby... Když už bych šiel do toho Mexika, tak bych očekával, že dostane aspoň 7. No aspoň nejaký väčší plat, podstatne väčší plat. No práve, aspoň 7-8 proste, aby to mělo ten smysl teda jít do nejaký horší ligy, ale za mě tyhle peníze by proste dostali jakoby v tom klubu. Nehledě na to, že on klidně mohl jít do Liverpoolu, on klidně mohl jít do United a hrál by tam, nehrál by úplně v základu, ale byl by v podobné pozici, jako je Jota třeba. Že by byl první náhradník a pokud by hrál skvěle, tak by se do toho základu dostal. A v takom ACčku? A tam by byl úplně nejlepší hráč prostě po Zlatanovi. Tam by byl totální král, ty vole. A v Juventuse by nehrál? Ako OK, kámo. Tam Kiesa, ale akože hrál by tam všeobecně. Ne, jasně, že by tam hrál, kámo. V Juventusu by byl suverénně nejlepší křídelník. Já tomu absolutně nerozumím, akože seriózně. Ako jak jsem to viděl a pozerám, tak peníze. A potom si nějak dohledávám ty informace a vravím si, tak akože tak to je retard. Ako netuším prečo, ako nejak som nenašiel ani nejaké vyjadrenie, ale borec, ktorý má 16 plus 8, teraz OK, má iba 8 plus 8, ale OK, dajme tomu, bol po ťažkom zranení. Nebol po zranení, to bolo predtým. Ale aj tak 8 plus 8 je aj tak v pohode číslo, úplne v pohodičke. Myslím si, že už v minulosti ukázal, že proste on vie dať 20 gólov. No práve, práve. A on ide do Mexika. Odrbe si úplne reprezentáciu, nevrajím, že teraz posledné mesiace asi ani nereprezentoval, pokiaľ viem, ale akože úplne si to tam už odbije. Kariéra akože žiadna, veď nakoniec zistíme, že vyhral iba jedné tie majstrovstvá sveta a ešte do 20 rokov má tu nejakú trofej majstrovstvá sveta 20 rokov. Čiže jedine úspešný bol na medzinárodnej úrovni, žiadna trofej, nič. No práve o to mi práve, že jde, že on klidne mohol jít do toho Liverpoolu a tam bojovať o Premier League, bojovať o Ligu mistrů. Víš, že ještě mohl získat, že tam nemá žádnou ambici na ty týmový trofej. Já neřeknu, kde mi bylo 31 třeba. Tak to úplně jako chápu. Tak chápu, kde by dostal 5-ročný kontrakt v Mexiku a jde tam v 31. Ale no prostě 28, on je v nejlepším věku. Překonal i to zranění, že i po tom zranění je prostě pořád produktivní. A za mě tyhle peníze by prostě dostal. Tyhle peníze by dostal i v Liverpoolu, kde prostě nedávají hráčům velký platy. Schválně Liverpool Salaries. A hlavně o co jde, tak on by byl zdarma. No to, právě. Čí by dostal plat, že jo? To je úplně jako, to je úplný mindfuck. Pozerám, ako v Liverpoole jsou ty platy jakože fakt malé. Keď si pozrieme, že kto má 5, tak 5 má Žota. No, a tak Žota tam přišel, kámo, právě v pozici, v jaký tam přišel to vám. V jaký by tam přišel to vám?
prostě myslíš? První náhradník. Ale tak zase Žota stala nějaké velké prachy, víš, to by bylo zadarmo. Nevím, pro mě Žota asi větší jméno jako Tovan. No to jo, kámo, ale to je přesně to, Žota stál 50 mega plus dostal takovýhle plat. To vám by nestál nic, takže o to by mohl dostat větší. Shakiri má 4. No kámo, Shakiri, který ani nehraje, ty vole. No a přišel vlastně z Ostouk jako volný hráč a má 4. Takže... A to je jako totálně nikdo oproti Továnovi. Jako no, to je pravda asi, no. Tak asi má 4 prostě, tak mi neříkej, že Tován by nedostal těch 5. No v dnešnej době asi určitě už ano. Právě. A keď vieme, že pandémia, tak ale áno. No hrozně zvláštní ešte... jako rozhodnutí, no. A prostě ten Tsimikas, ktorý prišiel z grécké ligy, má niečo okolo 3. A to bol úplne akože random neznámy týpek, vieš. No, ktorý vôbec nemá šanci na to hrát. No, tak určite by to dostal, ako seriózne. Ale tam jediný, podľa mňa, tam museli v tom byť finance, ale podľa mňa to možná nebyl ten pevný plat. Ale že on tam musel dostat nějaký brutální bonusy anebo marketingové věci. Víš, že mu slíbili, že mu domluví nějakou obrovskou spolupráci, pokud tam přijde. Víš, co se týče marketingových věcí, že on si bude dostávat 5, ale třeba další 4 miliony bude dostávat na marketingu. Jako něco tam musí být určitě. To musí, kámo, protože nemůže tam být platem 5, to by byl úplný bullshit. Jako. To musí podle mě být tímhle způsobem, že z něho budou chtít udělat jako největší marketingovou hvězdu v Mexiku a nebo celkově jakoby ve Střední Americe a budou tam nějaký jakože třeba ještě jednou takový prachy, co má zaplat, tak bude mít ještě za marketingový, no, věci. To je jediný, co by dávalo smysl. No nějaké zázemí je dobré, alebo něco. Já se ještě chcem pozrieť, že kolko že kto trénuje tých Tigrov, alebo Tigres, ako sa to vyslovuje, lebo keď tam je ten Žiňák, teraz išli potom Továnovi, takže či tam majú náhodou nejakého, či tam nie je nejaké prepojenie cez tých trénerov, alebo niečo také. To by ma ešte akože dosť zaujímalo, ale... Managers... Ricardo Ferretti, brazilský, bývalý, mexický, profesionál. Tak brazilský či mexický? No proste nie je tam nejaký Francúz alebo niečo, čo by sme čakali asi, že... No jasný, no. Zaujímavé, veľmi. A ten kád... Kámo, ale pozriem, že ten Tigres no. Je aktuálne 10. v lige. What the fuck? Akože real deal. 17 zápasov, 10. miesto. Veľmi top. TF. Takže ani no to je. Je to za mě úplně jako crazy, ale úplně. Jakože já jsem fakt bral Tována jako takovej ten ideální přestup pro spoustu velkých týmů. Možná ne úplně číslo jedna, jakoby, že by okamžitě padl do základu, ale i pro ty velký, fakt velký evropský jakože velkokluby, tak kamo reálně za mě, on by hrál v Reálu základ. Na pravom kri... No, na... A kdo by tam před ním hrál? Asensio, Hazard? Tak jedině vieš, akože v nejakom takom prípade, že fakt všetci majú čistý štít, tak áno. Ale myslím si, že vieš, Asensio by bol trošku pretlačený. No, tak som to myslel. Výkonnostne by tam bol nejlepší křídlo, takhle. Jo, určite áno. Proste overall... No, akože... Určite, overall rating, akože určite, proste suverénne, áno, s tým súhlasím. Tam nejde ani oponovať, pretože tie krídla Reálu sú katastrofálne. No práve, a to si viem, že to je Real Madrid, kámo. Víš, akolik tak... Ale zase Real je špecifický príklad, hej, tam by bol najlepší krídelník asi aj Depay. No... No, asi áno. Určite. No to neviem, no. Určite. Ako Real je špecifický. Jako je, kámo, ale proste tých týmů, kde by hrál, tak je proste ranec. A je to... Tottenham. Třeba. Napríklad. Tých týmů je proste ako... Strašne veľa proste. Takže môžeme ísť asi ďalej. Jo. Leicester poprvé v historii ovládl FA Cup. Je to úžasný pocit, před příchodem do Leicesteru jsem nevěděl, že klub tuto trofej ještě nikdy nevyhrál. Získat ji pro majitele a fanoušky je výjimečné, řekl Brendan Rodgers.
Byli jsme lepší, velmi agresivní, dobře jsme presovali a s míčem na noze pokaždé hrozili. Chelsea má skvělý tým, proto je ve finále Ligy mistrů, ale myslím si, že jsme si zasloužili vyhrát. Blues po druhé za sebou prohráli v finále, v minulé sezóně nestačili na Arsenal. V závěru se sice z vyrovnání radoval Chilwell, kvůli offsideu však branka neplatila. Londýnský celek má stále šanci na zisk trofeje v tomto ročníku. Za dva týdny ho v Portu čeká finále Ligy mistrů proti Manchesteru City. Naše rozhodování bylo v prvním poločase příliš hektické. Ve druhém poločase jsme kontrolovali, inkasovali jsme z ničeho. Byla to fantastická branka a taky šťastná. Mason Mount měl šanci, dali jsme gol z těsného offsideu, neměli jsme štěstí, prohlásil Thomas Tuchel. A zápas jsem viděl teda jenom ze sestřihu. Nekoukal jsem live, ale podle jako toho, co jsem viděl jako vytvořený šance a tak, tak dost vyrovnaný zápas s tím, že Chelsea měla velký šance v závěru, ale to je takový to přirozený, prostě tlačíš, vytvoříš si šance, ale protože prohráváš a už ti hoří do bod. Ale jinak během jako celého zápasu tak jako extrémně vyrovnaný utkání, no. Škoda, že vlastne nahráme to v útorok, tento podcast vyjde v stredu alebo vo štvrtok a nejako neviem povedať, že ako je na tom inak Chelsea, lebo práve dneska v útorok hrajú s Leicesterom. Okay. A to je taký, že kľúčový zápas o Ligu majstrov, dá sa povedať. Nakoniec to Liverpool ešte urve, tam už som o tom presvedčený. Otázka, že na koho úkor? Čiže veľmi zaujímavé, ale čo som to chcel vlastne povedať, že možno áno, možno nie, vravím, vy už to asi viete skôr, respektíve je to stále ešte otázne, tak kľudne sa môže stať, že Chelsea chytila pod Tuchelom brutálnu formu a nakoniec prehrajú finále FA Cupu, prehrajú finále Ligy majstrov a ešte ani v Lige majstrov nebudú. To už možno vy viete, ale ako reálne to sa môže stať a je to akože fakt reálne. A Ligu mistrov vyhrajú. Ligu majstrov vyhrajú, ja si to nemyslím, ale... Ale akože, áno. Môže sa to Werner, stať, samozrejme. Werner rozhodne. Ale akože bolo by to akože veľmi ako také, by som povedal, že až smutné, ako taká malá futbalová tragédia, že vyhodíš Lamparda, príde Tuchel, všetko šlape, príde koniec sezóny a zrazu sa to úplne na konci posere. Pretože fakt, ako ja teraz len tipujem, vy už to viete ten výsledok. Chelsea-Leicester. Prehrá Chelsea, šanca dobehnúť Leicester je nemožná tým pádom, pretože no, Leicester bude mať 69. Jenom sorry, že to skáču, ale Chelsea, i když remízuje s Leicesterem, tak pravdepodobne nebude v Lize mistrů. Že Leicesteru stačí remíza. No ale Leicester tam má ešte jeden zápas, nie? To mají oba. No ale Leicester má s niekým ťažký, myslím. Ale to mají oba taky. Chelsea má, počkej, ja sa jdu podívat. Leicester má zo Spurs. No, takže tak, OK, ale tak Spurs jako nejsou nějak to. A Chelsea má Aston Villa, to taky jako není zrovna slabý tým. No. Mm-hmm. Ale prostě, keď Leicester dneska vyhrál, alebo vyhrá, povedzme to, bereme to také úrovni, jako to máme my, tak vlastně Chelsea už Leicester nepreskočí, má 69. Aha. A Liverpool má ľahký los, ak sa nemýlim. No jasný, no. A bohužel končí náš příběh, ty vole. No, tak ten skončil už potom Everton. Kámo, West Ham tu Champions League, kurva, to byla taková škoda, oni nakonec, kámo, nebudou vůbec nikde, protože poslední zápasy West Hamu, prohra s Newcastlem, prohra s Chelsea, potom teda výhra s Burnley, ale zase prohra s Evertonem a teďka remíza s Brightonem. Kámo, oni měli nejvíc easy loss, oni měli ten nejvíc easy loss oproti všem, oproti Chelsea, oproti Leicesteru, oproti úplně všem. No, a prostě to úplně dojebali, kámo. Ten závěr sezóny. Oni dojebou závěr sezóny, ty vole. Ale můžu preskočit ještě ten Spurs. A dobrý, a byť ale v Evropské ligě. Evropskou ligu mám v píči, to mě zajímá vůbec. Ako ani mě, ale jakože pro West Ham by to bylo asi celkom také, že plus. Jo, pro West Ham by to bylo dobrý, mají stejně budu jako Tottenham, jenom Oscore, jsou před nima Spurs, ale to už prostě není ono, prostě. Ako Liga Maestro to nie je, ale keď si pozrieš reálne, že šiestý tým postupuje do Európskej ligy skupinovej fázy, dostanú tam nejaké akože prachy, tak akože pre West Ham to je fajn. Akože, hej. Pre ten klub a pre tých fanúšikov West Hamu je to pre mňa brutál zahrať si Európu.
Jako pro ně, jo, jenom pro nás neutrální fanoušky, prostě tam ten příběh tam chyběl, já jsem příští rok chtěl vidět Lingarda, jak tam běhá ve Vezemu a poráží Barcelonu. No, jako to hej, to jsme chtěli asi všetci vidět, ale to nějako nevyšlo. No a Chelsea jsem fakt brutálně zvedavý, že jako to z něho dopadne. Máme s chlapcami už aj nachystaný jakože podcast, akorát máme dátum taky nejasný, lebo povedal jsem, že chlapci, tak nedáme... Po finále, určitě to dáme po finále. Já jsem to právě chcel dať pred finále, lebo po finále jsem dať zase podcast o Lige majstrov. Jo, takhle. Ako vieš, ja to chcem urobiť teraz trošku tak viac nabito, že chcem urobiť podcast o Chelsea, ale v tom momente, kedy bude jasná Liga majstrov, že postúpili. Potom o predfinále samozrejme urobíme podcast opäť Super Liam versus niekto a tak ďalej. Jo. A po finále urobíme tiež, ale tu Chelsea chcem ako tak normálne rozobrať podcast. A počkej, ty chceš 3 podcasty o Chelsea dávať? Nie o Chelsea. Akože pred finále chcem určite podcast, ako sme robili o semifinále. No jasne. To chcem určite. A o Chelsea chcem urobiť podcast vtedy, ak už budú mať istú Ligu majstrov. Kámo, to bych asi nechal po finále. To fakt? Asi jo, tak ako nebude dávať 3 podcasty o Chelsea, že jo? Tak to nie sú 3 o Chelsea. No ako z veľký časti, jo, ako z poloviny, že jo? Jako před finále a po finále. Jako po finále... No. No, to se pak domluvíme ještě taky to. No. Lebo mě ta Chelsea přišla jakože fajn, že když bude mít jistou Ligu majstro, tak prostě necháš otvorenou Ligu majstro. Jako spíš za mě to je takový, že víš, na co se zeptáš fanoušku Chelsea v momentě, kdy například skončí 5. v lize a bude to jasný. Tak jako budou samozřejmě naštvaný, ale v momentě, kdy dají tu Ligu mistrů, tak jim to bude úplně jedno. Mm-hmm. Víš, takže tam podle mě je potřeba počkat, jak to dopadne po Lize mistrů, že tam to bude jako rozhodující. No, no ale keď se kvalifikují do Ligy majstrov, teraz už, chápeš, po víkendě? No, tak stejně, tak prostě je to dobrý, ale stejně podle mě teďka všichni čekají jako na Ligu mistrů, že upřímně, že tohle jakoby... Mm-hmm. Víš, že všichni, víš, že za dva týdny máš prostě finále Ligy mistrů a myslím si, že to je to, na co se všichni jako upínají, že teďka úplně... Mm-hmm. Víš, ta liga tolik se jako úplně nehrotí, no. Mhm. Jako dává to zmysel, no. Tak dohodě Monzu. Víš, že dal bych jeden před, co se jako očekává. No to mám, to chcem jakože dvaja fanoušikové Chelsea, dvaja fanoušikové City. Tak jako jsme mali před semifinál. Toto mám určitě. No jasný. A potom po finále. A to bych dal možná jenom s vítězem už. No s vítězem, lebo tam jakože ten prehranec by ještě schytal bomby a ještě by se urazil. Právě. Yes. Hele, no, dáme to s vítězem a v momentě, kdyby Chelsea skončila 5. v lize a náhodou prohrála to finále, tak bychom dali i jakoby s nima, protože to by bylo vlastně, že by nebyli v lize mistrů příští rok. No právě. A jaké tam budou, tak aj tak myslím si, že o Chelsea už podcast dlouho nebol a jo. Je tam čo rozoberať, hlavně toho Tuchela. OK, tak já to zmením a napíšem Honzovi. A yes. To nevím, či stihne naladit techniku dovtedy. A napíšem Honzovi a Sakovi o tú Barsu, pretože oni už vlastne nemôžu vyhrať ani La Ligu. No jasný, tak tam sú atleti, že jo? Tam sú atleti a vlastne pre Barcelonu už sezona skončila a môžeme sa o tom pobaviť. No tak dáme Barsu. Okay. Dáme Honzu a dáme... Ale tej Chelsea ešte, aby sme to nejako uzavreli, respektíve mali sme Leicester, tak Leicester brutálny úspech a ja som sa smial, máme aj nejakú ďalšiu tému, že Zidane končí asi v Reale pravdepodobne. No. A brat vraví, no, tak príde asi Allegri. A ja vravím, no, že akože žiadna sláva. Aj keď on tam tie mená môže dostať a môže vybudovať veľké mústvo, pretože keď mu tam proste Perez naleje tie super hviezdy, tak on tam nemusí budovať tým, že nejakú prestavbu, jemu tam proste kúpia hotových hráčov. No jasne. Takže Allegri tam akože podľa mňa bude úspešný aj všetko. Ale vravím si, reálne keď sa nad tým zamyslíš, tak najlepší voľný manažer, ktorý je akože ktorého sa dá získať, je momentálne Brendan Rodgers. Ako není voľný, ako no, ale... Ako nie je voľný, ale akože vieš ho získať z toho Leicesteru, ak si proste veľkoklub. No to je ono. Reálne nie je lepší manažer, ktorý je k dostaťu. Neudial bych to z pohledu Real Madrid. Samozrejme, to je samozrejme, pretože oni takého manažera by v živote akože nezobrali. Ale ani ja bych to neudial byť v pozícii Real Madrid. Lebo? Tlak. No, ako, no práve, to sú také tie iné veci, ktoré tam... Ale keď sa pozrieš na kvalitu... Ako, jo, na výsledky jednoznačne, ale reálne... Po kom by si špecifické... šiel? Jasné. Hele, hrozne by záleželo, kolik by dostal
financí. Času a času. Času a financí. Já bych potřeboval vidět prostě, kolik má k dispozici financí, koho mu chtějí koupit, a v ten moment bych se rozhodl, jestli Rodgers nebo Allegri. Protože v momentě, jestli chtějí prostě do toho narvat prachy a koupit nějaký velký hvězdy, tak jednoznačně vzít Allegriho, koupit mu velký hráče. A to se podle mě stane, víš. Ale pokud Real, nevím, jak je na tom finančně, ale pokud by Real třeba nechtěl tolik investovat a chtěl by víc zapracovat mladý a koupit třeba jednoho, dva hráče, ale udržet si spíš ten současný kádr, tak bych volil toho Rodgersa, který dokáže pracovat s těma mladýma, zapracoval by tam Odegaarda, Valverdeho a všechny tyhle mladý. Ale tomu absolutně nevěřím. Na to by ani priestor nedostal v Reále. Pozri se, jako dopadl Lopetegui. No jasně, no. Prostě teraz se ví, prostě úplně to drtí. V Reále nedostal priestor, nedostal čas, vyhodili ho po troch měsících, rovnako Solari. Takže na to asi, to samozřejmě netvrdím, že Rodgers je správná volba, já jsem tak chcel vydvihnout jeho kvality, že reálně, keď se pozrieš na tých manažerov, fakt, ktorých můžeš dostať, tak fakt aktuálně, ak nerátame s tým, že Pochettino nevyhodia, tak reálně je Rodgers najlepšia varianta pre nejaký veľkoklub, ktorý prostě hľadá nového manažera. Akože seriózne, real deal, tam prostě nenájdeš nikoho lepšího, ako koho. Sarri je vyhorelý. No nemáš, prostě Brandon Rodgers. Seriózně, Brandon, to, čo vytvoril s Leicesterom, to je brutál, brutál, a prostě musia hrát tu Ligu majstrov. Musia hrát tu Ligu majstrov ten Leicester. Já bych byl extrémně zklamaný, jak by nehrál. Jo, teď už jim faním, teď doufám, že tam budou oni, jestli tam bude Liverpool nebo Chelsea, mi asi jedno, ale když tam nemůže být vezem, bohužel, příběh Lingarda končí, tak aspoň ať je tam ten Leicester, no. No právě, prostě Jamie Vardy tam musí být té Ligy majstrov ještě raz. Přesně tak. Ale a kdo ví, třeba Madison někam přestoupí a nahradí ho právě Jay-Z Lingardu. Jako. A v Leicester Jay-Z. A Madison neprestoupí. On už strakl taky ten... Mohl by ho ale někdo koupit. A kdo? Víš, a já úplně, oh je, příběh pokračuje. Ne, podle mě Lingard vo West Hamu. A nebo kámo zůstane v United a bude hrát tam. Bruno bude hrát na křídle a bude klid. Ne, United už mají jiný target. No. Toto nemáme, ale United už mají jiný target. Ne, kámo, ještě jedna věc. Jak si myslíš, že to dopadne s tím Lingardem? Protože vlastně už je jasný, že West Ham nebude v Lize mistrů. Myslíš, že jako zůstane v tom West Hamu a přestoupí tam? Nebo půjde jakoby někam jinam, nebo jestli zůstane v United? Jak ty vidíš jako tu situaci s Lingardem? Jako já tak tajně doufám, že odjde. A že odjde za velké prachy. Nějakých, no velké prachy, na nějakých 25 by mohlo odjít. 30, možno. To je asi veľa, ale já doufám, že už Lingard odjde. Já ho fakt nechcem vidět v United už. Mě je jedno, jakou má sezónu, já ho fakt nechcem vidět. Máme tam Bruna. Sice náhradu za Bruna reálně nemáme, ale vidíme to aj v Evropské lige, že prostě Bruno aj tak nestrieda. On prostě aj tak hrá stále. Takže to je, akože náhrada za Bruna je prostě hráč, ktorý odohrá 800 minút, 700, 600, viac nie. Ja fakt už Lingarda nechcem vidieť v United. Ja už dúfam, že aj toho Jonesa nejako strelia, že strelia konečne toho Lingarda aj všetkých týchto hráčov. Kámo, jo, ale tak Jones je úplne mimo proste posledný. Ja viem, ako ja viem, ale mne už títo hráči, ktorí tu 5 rokov akože sa trápili a robili z United priemerné mužstvo, že sa ich zbavíme. Jako to jo, no ale jako já s tím úplně souhlasím. Na druhou stranu má prostě Lingard v roce 21 lepší formu než Bruno prostě. To jsou ale fakta. Jako. To je pravda. Ale ne, jakože United nikdy tak dobře nehrál. Podle mě je to způsobené tím, že právě šlo toho menšího týmu a mu to nějako sadlo. Jako já si nevím představit, že by Lingard mal ťahat reálně United. Jakože real deal. Jako mně by se to líbilo, ale... Nie, ja si to fakt neviem predstaviť. Podľa mňa ani by sa to nestalo. Že podľa mňa musí ostať v tom West Hame alebo v nejakom inom týme a tam mu to pôjde. Ale ako náhle príde do United, podľa mňa opäť to bude ten istý Lingard. Ja neviem, ja fakt mu neverím. Ja mu fandím, všetko, nech sa mu darí, ale keď má šancu speňažiť 28 alebo koľko ročného Lingarda za nejakých 20 miliónov, keď to pred rokom by sme za neho nedostali ani 5, tak proste urob to. Jako to s tím souhlasím, no.
To nie je, že proste Lingard mal dobré roky a teraz, že zrazu sa mu rok nedarilo a teraz má zase dobrú formu. Tak povedz si, OK, tak si ho nechajme, ale fakt akože Lingard má 4 roky, hral zle. Jo, to je true, no. Tam fakt hrajú jako jenom ty moje emoce, že ja ho mám proste rád, no. A no, však, no práve. Rád, i když sa mu nedařilo, proste. Ako je to týpek, všetko urobí si z Emirates Stadium tento tanečný parket stále, ale... ale asi nie, nech fakt odíde, ja mu to budem prijať vo West Hame, alebo nech ide kľudne inde, mne to je jedno, môže ísť, kde len chce, skoro nech ide do Lícu, keď sa mu tam páči, ale no, do United už nie, fakt nie. Okay. Vymeníme za Declana. To by se mi líbilo, no. No, samozřejmě, samozřejmě s doplatkem, ale okay, ale doplacají oni. Ne, asi kdo dal víc gólů, Lingard nebo Declan? No, přesně. Kto je lepší záložník? No, počtyrku. Zmena v talianskom futbale. Malé kluby jsou znechutené. Je to Evropská superliga. Mali znět slova zástupcov série C, ktorá zastrešuje 3 tretie ligy. Od sezóny 20 na 22 majú totiž to v Copa Italia štartovať len kluby zo série A a B, do 1,40 celkov. Doteraz súťaže figurovali aj účastníci z 3. a dokonca aj zo 4. úrovne talianského futbalu. Koľko tímov bude nasadených do vyšších kôl, zatiaľ isté nie je. A ako už bolo spomenuté, účastníci série C sa cítia diskriminovaní. Čiže ešte raz... Čiže od série Copa Italia... Tak to je akože riadna volovina. Ty vole, FA Cup hrajú 9 a hraje sa od 10. ligy. No jasný, no. Prečo by to mali dať iba pre sériu A a sériu B? Tomu nerozumiem. Také neviem. Ty vole, tak na Slovensku, keď sa hral pohár, tak pamätám si Levoča, Minčo sme nejaká 5. liga, tak sme hrali úplne to prvé kolo. Úplne prvé kolo. Sme fakt 5. alebo 6. najvyššia liga. No. Vyhrali sme tam proste 4 alebo koľkokrát. A hrali sme proti Ružomberku z prvej ligy. Ako z tej najvyššej. A to bolo ako také, že brutál pre také malé mesto, ako sme my, čo proste futbal u nás akože sa nejako nehrotí, nedominuje sa v ňom. A zrazu prišli proste borci z Ružomberka, čo hrali predtým, neviem, rok sa mi zdaže Lígu majstrov. Tak si povie, že wow, že tako, že poteší. No a prečo by to ako nemohlo fungovať v Taliansku, keď to funguje na Slovensku, ty vole. Jo, je to zvláštny krok. Moc tomu nerozumiem ani proč, ako. No ty vole, keď FA fakt môžu hrať proste borci z 11. ligy. Práve, práve. Ako začínajú to už v auguste, ale akože to je jedno. Ako nikto to ne... No tak to je smutné, no. Jo, zvláštne. Zvláštne, no. Neviem, aké to majú dôvody, ale asi viac tomu nepovieme. Poď, Zidane! A to je ofiko vyhlášení, pretože ja som teďka slyšel od Zidana vyhlášení, že nic takýho neřek. Ja som to počul, ale on tam povedal, ale on nepovedal, že povedal hráčom, že po sezóne opustí, ale on tam, keď bude ešte toto vyjadrenie, tak on sa tam bude tak akože vyjadrovať, no. OK. Zidane sdělil hráčům, že po sezóně opustí Real Madrid, bude to pro dobro všech. Mluvíte o mém odchodu už dlouhodobě, jako byste si mysleli, že odcházím, protože se vyhýbám odpovědnosti, nebo jsem přestal věřit, když se situace zhoršuje. Tak to není. Jediná věc na mě je, že to, co dělám, dělám až do konce a pak přijde čas, kdy je ten okamžik to změnit. Pro každého, nejen pro mě, pro klub, pro dobro, pro klub a pro hráče a pro všechny zaměstnance v něm. Neodcházím, protože je to snadné. Není to, jako bych se odvrátil a neohlédl se. Ne, jsou chvíle, kdy tam musíš být a jsou chvíle, kdy je to hotové a je čas se změnit. Je to pro dobro všech, nejen pro mě. Takže on asi fakt jako odchází teda. Ako fakt odchází, ale ofiko to nie je. Ale ne. Z tohto vyjadrenia, to som čítal aj ja, je zrejme, že asi teda odíde. Ale akože ofiko to ešte nie je. A to, že to sdelil hráčom, tak to je akože takhle iba v rovine špekulácií. Jo. To je v rovine špekulácií, ale akože za mňa odíde, ako sme sa už bavili, reálne varianty sú za mňa iba dve. Prvá je Allegri, to je taká podľa mňa veľmi reálna, s tým, že Zidane pôjde do Juventusu, ale podľa mňa tam pôjde iba v tom prípade, ak sa Juventus kvalifikuje do Ligy majstrov, čo sa nemusí, pretože... Proč by ho brali do Juventusu? Myslím, že tam nechce ísť? Podľa mňa tam chce ísť? Kámo, co tam podľa mňa... Co tam podľa mňa s tým kádrem, ale...
No ja neviem, ale podľa mňa sa, akože to je reálny dôvod, prečo chce opustiť akože Real, že chce ísť do Juventusu. Ja si to myslím. Je tam Ronaldo, jo, ale ten dosť možná odejde. A no, jako kámo Juventus, současný Juventus bez Ronalda. Ako má čo robiť, ale ja si to akože reálne myslím, že tomu sa schyľuje, že Zidane skončí v Reále a že pôjde do toho Juventusu. On sa niekde vyjadroval, že má s Juventusom akože veľmi dobré vzťahy, však tam hral ako hráč veľmi, veľmi veľa rokov. No nie veľmi veľa, ale akože veľa. Přijde mi to hrozně zvláštní, za mě se tam totálně zabije pověst, protože teďka tohle druhý angažmá v Reálu je 100% neúspěšný. A... Neúspěšný? Jako vyhrál ligu? No takhle, pokud teďka po druhý vyhraje tu ligu, tak se to hodně změní. Tak to nevyhraje už? No tak furt můžou v tom posledním kole, Atletico může prohrát, oni, víš co, můžou prostě furt prohrát. Ako můžu, ale akože za mě to není vyslovené zklamaně, ta, akože toto druhé angažmá. Ako uhrá ligu? A teraz skončí druhý. V Lige majstrov, okej, úspech nebol, ale boli v semifinále. Ako, neviem, mne, mne to nepríde. Ako, že úplnej ako propadák, ale bavíme sa, že tohle uhrál v dobie, kdy Barcelona je možná nejhorší v histórii. To áno, ale aj Real, nejhorší, aj Real je najhorší v histórii, vieš, keď sa pozrieš. No jasne, ale, on je ten, kdo je trénuje. No. Takže to je z části jako i na něj, víš, jakože... Ako jo, ale zase na druhou stranu, jakože keď se potom pozrieme do těch historických tabulek, tak jakože nikto si nebude pamätať, že v roku 2020 prostě byla nejhorší Barcelona, víš, jakože no, stále to bude ten Zidane, který vyhrál titul. Jo, víš? Jo, jo, jo. Takže jako já bych to až tak neviděl. No. Ale spíš takhle to chci říct, jakoby možná, jako takhle, dobře vyhrál titul, ale za mě to stejně bude neúspěšný, jakoby, protože se od ní čekalo jakoby víc. Možná ne, když se na to podíváš za 20 let zpětně, tak to ne, ale v nějakým teďka krátkodobějším horizontu. A pokud půjde do Juventusu a jako já upřímně moc nevěřím tomu, že by tam vyhrál ligu, To tak ani, to bude jako velký průser pro něj, protože Juventus má finanční problémy. Má. Ten kádr potřebuje velkou přestavbu. Velmi velkou. Takže velkou přestavbu a Zidane je ten poslední, kdo někdy v životě udělal jakoukoliv přestavbu. A, no. A Inter je fakt dobrý. Jediný, co by ho mohlo zachránit, tak by byl finanční rozpad Interu. To je fakt podle mě jediný, co by ho mohlo zachránit. Jinak já nevěřím, že skončí před Interem, pokud tam bude Conte. Nevěřím prostě. Ten Inter má lepší tým a v tom, že Zidane má budovat tak i lepšího trenéra. To áno. Na druhou stranu Zidane je akože aj ten Real, ktorý prevzal druhýkrát, akože bol v rozpade a on tam proste dokázal z tých hráčov akože vymačkať maximum. Že Zidane motivácia a podobné veci môže zohrať nejakú úlohu. Akože tí hráči pod Pirlom podľa mňa sú takí, že dosť odovzdaní. A tiež je to nejaká akože veľká osobnosť, ale ktorá nemá nejaké manažerské skúsenosti a podobne. Ale Zidane už proste má za sebou nejakú 5-6 ročnú minulosť, ktorá je brutálna a ja myslím si, že toto by tam trošku mohlo, lebo ako ten káder Juventusu je proste je slabý, ale stále si myslím, že tam vieš z niektorých hráčov, že majú tam nejaký potenciál, ktorý absolútne nenaplnili posledné 2 roky, ale, že ich vieš posunúť trošku vyššie. Hele, jakoby jo, ale v Reálu to proste totálne tahalo Benzema a kdo to teďka bude tahat v tom Juventusu? Jako Morata, Dybala, Kiesa. ktorý dá 10-12 gólov za sezónu. No. Ale on to bude motať. No je jediné. A čo je ešte väčší prúser? Predstav si situáciu, že odíde Ronaldo z Juventusu. No. Koho kúpi náhrod Juventus? Bez ohľadu na to, či chcú dať na dvoch útočníkov jedného, to je jedno. Proste budú potrebovať nejakého útočníka, keďže s Moratom dajme tomu, že nebudú rátať s útočníkom ako jedna, čo by bol akože veľký prúster, keby to tak bolo. No, povedz no, mi neviem, jedného... tak oni musú hrať s dvojicí Morata Rybala, že jo? Teoreticky. A to je proste prúser. No, no hej, a povedz mi, že chcú niekoho kúpiť. OK, odišiel Ronaldo a chceme kúpiť nejakého útočníka. Povedz mi jedného útočníka, dobrého, ktorý je k dispozícii a je možné, že by šiel do Juventusu. Jako někdo určitě bude, ale teď nikdo jako nenapadá. Ale kámo, je to nebude. Než Ronaldo. Třeba nevím, no, no bude. No, tak to je asi unreal. No, ale víš, za mě to zase bude nějaký přístup nějakého borce, který mu je 28-29. No, ale aj tak prostě těch útočníků nenajdeš. Já jsem to riešil, jsem to hľadal a fakt nějaký jakože top meno, no žádný útočník nie je. Jako reálně žádný útočník nie je.
kým oni nahradia Ronaldo, akože krídelníkom môžu ho nahradiť. Na druhú stranu potom budú musieť rozšíriť aj tie krídelné priestory o viacej hráčov. No, jasne. Ale stále nemôže hrať s Moratom ako s jedným útočníkom 4-3-3 pre Boha. No a hlavne Dybala tam nemá místo ve 4-3-3. No. Nevím, jako upřímně za mě by to byla blbost ze strany Zidana, aby tam šel do Juventusu. Úplná, ale momentálně. Myslíš ta roční pauzu? No tak jako bylo by to mnohem rozumnější, kámo, ale že mnohem. Prostě v téhle situaci, já nevím, on možná, nevím zase Zidane, jakou moc má sebereflexi, jak moc ví, co může a co nemůže, nebo v čem je dobrý a v čem není, ale jako on nikdy nedělal přestavbu. Tak proč bys ho kurva bral na přestavbu? Proč ho vzali? Měl dělat přestavbu v Reálu a zahodil všechny mladíky. On prostě... Víš, to je jakože pro Real je to za mě dobře, že Zidane končí. Za mě pro Real je to jakože to nejlepší, co se mohlo stát. A tím nechci říct, že Zidane je špatný manažer, ale Real potřebuje přestavbu a prostě Zidane to totálně jako odmítal. On by podle mě další rok roz. Mm-hmm. Ale myslím si, že tam trošku vytrel zrak, že dokázal z toho týmu dostať maximum. Jo, dokázal z toho týmu dostať maximum. Že vlastně on ani nerotoval nejako špeciálne, mladíkom šance nedával, ale stejně tam uhral dobré výsledky. To souhlasím jakoby, to jako jednoznačně, ale prostě pro tu přestavbu je to jako úplně zabitý a za mě teďka konečně by mohl pod novým manažerem dostat šanci jak Odegaard, tak Valverde. Pod Allegrim, dajme tomu. Ne, i pod Allegrim, jako Allegri, jaký není zrovna úplně prostě trenér, který by preferoval jako mladíky. Ale tak věřím, že... Pojďme si upřímně, že Allegri je z velké části tým mužom, který ten Juventus zničil. Z velké části. Akože určitě má tam svůj podíl. Kámo, no tak to jako nevím, no. Jakoby za mě prostě Allegri je pragmatik, kterýmu musíš udělat dobrý přestupy. No, akože určitě... Za mě to zničili přestupy, ne sám Allegri. Ako s tím souhlasím, ale má tam podíl, kámo. Jako podíl tam jako má, ale prostě on byl totálně úspěšný, jakoby v té lize. Byl tam dominantní a akorát prostě kámo, vem si, jaký by byl Allegri s Ronaldem. Tak on ho mal jeden rok. No jo, ale kámo, jo, ale kdy ho měl? Když tam už neměl žádnou podporu. On měl prostě brutální zálohu, bez jako úplného zabijáka v útoku a potom, když ta záloha odešla, tak mu tam přinesli Ronalda. Víš, že to je takový, že já jsem někde četl, to byl dobrý komentář, že vlastně oni si koupili jakoby v pozici Ronalda a si koupili jakoby nejrychlejší auto na nějaký okruh, který můžeš mít. No jenomže zapomněli, že nemají jako žádného řidiče. A Ronaldo i tak je prostě šílený. Ale zas on si tam těž akože zobral nějaký hrá. Otázka teraz, my nevíme, ako to presne funguje v tom Juventuse, že či on si chcel tých Rabiotov, Ramsiov a podobně. Pochybuju. Že aké on tam mal slovo. Politika Juventusu brát hráče zdarma. Pochybuju, že on po nich šel. To mu nevěřím. Že myslíš, že tam absolutně nemal žádné slovo? Já věřím, že měl slovo v přestupech, ale nevěřím, že měl nějaký velký slovo v těchto hráčích zadarmo, protože to je dlouhodobá přestupová politika klubu. Mm-hmm. Tomu jako fakt nevěřím, těch hráčů zdarma. Ale uvidíme jakoby, jak to celý jako dopadne, jenom si myslím, že pro Zidana by to nemuselo skončit úplně nejlíp v momentě, kdyby právě šel do Juventusu a taky to, ale neuspěl tam. Mm-hmm. Podle mě je to velmi jakože reálný scénář. Allegri v Reále, Zidane v Juventuse. Jo, je to reálný. A za mě stejně tak reálný je, že Zidane skončí prostě za Interem. Jo, ale reálne je šance, že si dá Zidane prostě pauzu, rok počká a potom možno pôjde do Juventusu. Ťažko povedať, otázka možno, ako sa bude dariť Pirlovi, či ho vyhodia alebo nevyhodia. Má posledný zápas, musí vyhrať, musí sa spoliehať, že Atalanta to nejako nevypustí, keď dôvod na to úplne nemá, aj keď na druhú stranu, či sú druhý alebo tretí, im to môže byť až tak úplne jedno. Otázka, ako sa na to pozerajú. Oni môžu byť i štvrtý, že jo, ako, když prohrajú.
No ano, ale stále jsou v Lize majstrov. No to asi jo, ale máš tam nějaký finanční jako rozdíly, které nebudou podle mě úplně jakože úplně malý. No, jako nebudou to žádný jako obrovský, ale jestli jsi druhý nebo čtvrtý, tak je za mě rozdíl. No. Ako rozdíl to je, na druhou stranu ty hráči už vedia, že prostě, víš, jakože podle mě může být náročný tých hráčov namotivovat. Keby sa išlo o titul, tak OK. Ja neviem, že teraz Atalanta pravidelne hrajú o takéto umiestnenia, ale koniec koncom už všetci vedia, že o nič nejde. Ako ide, ale chápe, že už predsa len to ATčko ide v pozícii, my musíme a Atalanta, tak my môžeme. Povedzme to takto. Vieš, akože podľa mňa tam môže byť veľký prúser. Ako ATčko si to poslalo teraz z Cagliari, že remizovali, už by mali istú Lígu majstrov. Ale kámo, keby Juventus bol mimo Ligy majstrov, tak to by bolo brutálne a Pirlo by bol von. A koho, kým by ho nahradili? Len opäť, len Zidane, lebo iná varianta neexistuje na svete. Kým Gattuzom? Je to tak, nemieli vyhazovať Allegriho. Sarriho. Ale... Inter Milano sa topí o finančných problémoch. Len pre pár dňami získali futbalisti talianského Inter Milano, ktorého dres oblieka aj slovenský reprezentant Milan Škriňar vytúžený majstrovský titul. Zverenci manažera Conteho museli po oslavách riešiť nepríjemný problém. Prezident klubu Steven Zhang požiadal všetkých hráčov, aby sa na 2 mesiace vzdali svojich platov, pretože Inter je vo veľmi zlej finančnej situácii. Víťazstvo v lige prinieslo hráčom Interu peňažné bonusy, ale kvôli dopadom koronavírusu a futbalu bez divákov sa príjmy klubu prepadli natoľko, že prezident Interu potrebuje takúto formu pomoci zo strany samotných hráčov. Športový riaditeľ Giuseppe Marotta v rozhovore pre Sky Sport Italia potvrdil, že hráči obdržia bonusy za víťazstvo v lige. Potvrdzujem, že bonusy budú rešpektované a vyplatené, pretože sú výsledkom úspechu celého týmu. Je správne, že si to klub uvedomuje. Na jednej strane hráči dostanú bonus za zisk ligového titulu, na druhej ich Zhang v takmer 45-minútovom súkromnom rozhovore žiadal, aby sa vzdali svojich dvojmesačných platov. Pokiaľ sa hráči platov vzdajú, len veľmi ťažko si užijú spomínané bonusy. Nepotvrdené správy, o Fico to nie je nikde potvrdené, že by sa mali vzdať alebo niečo, ale však je sa o tom písalo, vlastne to je pravda. Len to asi hovorí o tom, že v akej prdeli je proste Čína, čínsky majiteľi a celý Inter, o tom sa bavíme už akože veľmi dlho. Projekt vybudovali pekný, ale či ho dokážu udržať, no ja som na pochybách. Ja bohužel také, no a aby to neskončilo tím, že budou muset letět někoho velkého prodat. No. A ne, někdo... kvůli tomu, aby někoho nakoupili, ale kvůli tomu, aby mohli udržet současný hráče. Přesně tak. Přesně tak. A kdo je velké jméno z toho týmu? To Lukaku a Hakimi. Alebo Škriňar. To může být Škrinka, to může být Lautaro, že jo? Barella. Teoreticky. A Barella ne, ten to podle mě nebude, ale za mě to Lukaku, Lautaro, Škriňar, no. Hakimi. A Hakimi. Jeden z těchto 4, no. Mm. A všichni by brutálně boleli. No, jakože mega. Jakože mega. Ako bez Lukaku a stejně ani představit. Jako za mě Lukaku a Hakimi bez těchto podle mě jako prostě nejde. Je to průser. Jako bez nich je to průser. To jsou klíčoví hráči. Škriňar je nahraditelný. Jo, je. A Lautaro za mě taky. Ale prostě boleli by, jak Lautaro, tak Škriniar. Lautaro má celkom dobrú sezónu, akože bolelo by to, ale je nahraditeľný. Ale Lukaku, Barella, Hakimi, to sú proste kľúčoví hráči. Škriniara nejako nahradím. Nevrajím, že rovnakou kvalitou, ale proste dá tam niekoho slabšieho, sa tam strája stopery, zvyšok obrany Bastony, De Vrij, proste funguje skvelo, tak ten tretí hráč by tam nemusel byť možno až taký problém. Ale ty vole, bez Lukakua, bez Hakimiho, bez Barel, to proste ten tým stráca polovicu. A bez Lukakua to sa ja neviem predstaviť, to ani nechcem si predstaviť, akože to boli úplne v prdeli. A i pro Lukaka by byl nesmysl chodiť kamkoliv jinam, tam sa spekuluje o Chelsea a tak. Nikde by nedostal takovej support, on podľa mňa Lukaku musí hrať pod Kontem. Pokud odejde Konte, Lukaku musí ísť s ním. Podľa mňa on je proste Konteho kúň. Ale že totálne, oni si tak moc sedli, tak moc ho Konteho chtěl. A on je pro ní úplně dokonalý manažer a on je pro ní dokonalý hráč. Za mě by tyhle dva už se neměli do konce kariéry rozdělit.
Ako je to pravda, ale sám som vedel, ako ten Inter dopadne. Vlastne robili sme aj podcast a sme nejako ukončili, že sami uvidíme, že čo bude ďalej, že titul sa už asi získa, on sa aj získa, to bolo už tedy jasné, dá sa povedať, ale fakt ma zaujíma, že čo sa bude diať v lete v Interi a čo sa bude diať aj v tom akože ohľade, že nikto neodíde, ale nikto poriadny nepríde. To môže byť tiež prúser, vzhľadom na to, že sa ide hrať Liga majstrov. Práve. A vieme, ako Inter dopadol v Lige majstrov v tejto sezóne. Mal ťažkú skupinu, ale aj tak si myslím, že mal postúpiť. Ale čo budú diať, keď teraz už bude proste na Inter vyššie požiadavky, už budú chcieť aspoň nejaké 8 finále Ligy majstrov a opäť atakovať na ten titul, ale proste ten kádr to pre mňa nedokáže uhrať. Ako keď náhradník... Hrozne úzkej ten kádr, no ale hrozne nejako úzkej. Keď náhradníkom za Barelu je Gagliardini a Vecino, ako nehnevajte sa na mňa. Náhradníkom za Eriksena je Sensi, ktorý tam aj tak nie je, lebo je zranený, takže náhradníkom za Eriksena je proste Vidal. No akože nehnevajte sa, takto to nepôjde, no. Inter nemôže byť pre mňa úspešný s týmto kádrom na oboch frontoch. Souhlasím, no. Toto, oni potrebujú rozšíriť ten kádr, takže tam, no, bude to na čo tiež potrebujú peniaze proste. No jasne, práve, no, práve. To... No, bude to ešte zajímavý. Benitez se chce vrátiť do Premier League. Bývalý kouč Liverpoolu, Realu nebo Chelsea označil, anebo Newcastle, označil návrat do Premier League za svou prioritu a podle spekulací médií by se mu mohlo přání splnit, protože je považován za jednou z kandidátů na uvolněné místo v Tottenhamu. Zkušený španělský trenér v lednu předčasně ukončil angažmá v Číně, kde měl lukrativní smlouvu údajně 12 milionů liber ročně a své rozhodnutí zdůvodnil pandemii koronaviru. Odešel jsem do Číny, protože tu tehdy nebyly žádné možnosti ve špičkových týmech a já potřeboval zůstat v zápřahu a dělat svoji práci. Sleduji každý zápas Premier League, někdy i druhou ligu, abych byl vždycky připraven. Priorita je Anglie, Premier League je moje druhá rodina. Mám rád zdejší styl fotbalu. Sleduju i Serie A, protože je to dobrá liga, ale v Itálii, ve Francii, v Německu ani v Portugalsku nevidím moc možností. Žádný projekt, který by umožňoval rozvoj hráčů a proměnu týmu, dodal Benitez. Tak co? Kde skončí Rafa? Já se přiznám, keby som si mal vybrať asi neviem, top trojku najnesympatickejších manažerov, tak v prvej trojke určite Benitez. Jo, to som... Ja neviem prečo. Ja akože uznávam, čo uhral v Liverpoole, on mal aj úspechy v iných tým. Ja neviem. Ja pre mňa je Benitez... Ve Valencii měl obrovský úspech, on s nima vyhrál La Ligu ešte, že tam bol David Silva, David Villa a tyhle. A nejsem istý, jestli tam boli oni, ale bolo to z Valencii, no. Áno, presne tak. Akože je úspešný, ja nevravím, že možno by som ho mal viac ceniť, ale ja neviem. Ja proste, keď sa povie Benitez, tak ja si proste predstavím, ja neviem, Roya Hoxona alebo koho. Fakt ako, mne Benitez nikdy neprišiel ničím zaujímavý a proste mne brutálne, ale fakt brutálne nesympatický. Ja neviem, čím to je, prečo má také u mňa renome, ale keď sa povie, že ide ťa trénovať Benitez, ako trénoval kedysi Neapol alebo Real, tak bratovi som sa smial asi mesiac v obývačke, že proste haha, trénuje ťa Benitez. Neviem, akože možno som na to nemal ani taký dôvod, že prečo, však akože úspechy mal Španiel, akože možno to dávalo aspoň trošku maličký zmysel, ale proste reálne som sa z neho utahoval, že aký proste nechuťák hnusný vás je trénovať, ako hovorím to hnusne, ale fakt nie je Benitez brutálne nesympatický manažer, akože seriózne. Ja keď som ho videl v Newcastle, neodvedol tam úplne zlú robotu, vieme, že v Newcastle robiť je proste mega náročné, ale proste, ja som mu nefandil, fakt som mu neprijal, ja neviem. Ako keby môj tým trénuje Benitez, tak ja si hodím slučku asi. Ja neviem, prečo som taký hnusný, ale... Do top týmu vôbec tam nemá ako co dělat. Za mňa do Anglie se hodí, ale do týmu z druhej poloviny tabulky. Že až takýto prepad? Tak ako ty trénoval Newcastle, ktorý hral o sestup. No ale akože trénovať Newcastle je špeciálne. Čím? No tým, že je to Newcastle, je to Mike Ashley a proste nechce Joelintona a on ti ho aj tak kúpi. Kámo, to je jedno, ale práve o to šel trénovať Newcastle. A v momente, kdy šel trénovať Newcastle, ktorý nemá ani ambici hrát o iný umístení než o sestup, tak tam nemáš se kam propadnout. On se jenom vrátí na to, kde už byl. Mm-hmm. A mimochodom šiel tam ako bývalý manažer Realu Madrid, hej? To bolo akože veľmi vtipné.
A to je propad za mě. Real Madrid, to je propad. Tak jako Michael Owen. Michael Owen. No. Tak Michael Owen nakonec jako skončil v tom správném týmě, vyhrál tu Premier League. Vyhrál tu Premier League, vyhrál tu Premier League. Legenda Liverpoolu. Je to tak, je to tak. Pozdravujeme Marťase. Ale teoreticky, já nevím, akože podle mě nějaký tým typu Everton, kdyby vyhodili Ancelottiho něco, zase nie je až taky úplně, že unreal pro něho. Ty myslíš, že je? Kámo, vyhodit Ancelottiho a vzít Beníteze může udělat jenom úplný retard. A to nejenom, že se to stane, že ho mají vyhodit Ancelottiho, ale že keby náhodou Ancelottiho vyhodili... No, nevyhodit, taky... proč by to kámo dělali, to je úplně mimo. Já vím, ale pro mě taky to nějaký tým 112 až 8 pro mě nemusí být až tak nereálný pro Beníteza. Kámo, vůbec nevím, proč by to někdo z těch týmů jako dělal. Kdyby moje se vyhodili z West Hamu? OK, OK, tak West Ham jo, ale prostě já furt Everton řadím mnohem výš než West Ham. Že okay. West Ham měl letos jako dobrý jeden rok, jinak oni posledních 6 let byli úplně v prdeli vždycky. Jako pravda, ale taky to nějaký tým, jakože podle mě dává ještě pre Benitez jakože nějaký zmysel. Jako já West Ham minulý rok skoro sestoupil, že jo? No však moje si zachránil vlastně. No právě. A to klidně může tak skončit, že ten West Ham prostě ztratí paru a aj na rok bude už v prdeli. To se klidně může stať. Akože pozri, aký drop formy majú teraz v závere sezóny. Práve, no. Čiže ja akože... Nebudou mít nejväčší hviezdu možná. No práve. Ale akože Benitez, akože ja ho fakt nemám rád, neviem prečo, ale akože radím ho stále, že podľa mňa má akože potenciál trénovať kámo, nejaký 10. tým Premier League. Podívej sa na Premier League a kde by mohli trénovať. Jediný, co mne napadá, tak je ten Tottenham, pretože Levy mu proste zase mrdne a bude chtít veľký jméno. A nebude nad tým přemýšlet. Ale to bude totální propad, jestli vemu jako Beníteze. A ten fotbal se nebude dát dívat jako už vůbec. Jestli se pod Mourinhem na to nedalo dívat, tak pod Benítezem to bude ještě horší. A jako reálně, kam by jako měl jít? Everton nic, West Ham nic, Arsenal nic, Leeds nic, Aston Villa nic, Wolves podle mě taky jako úplně unreal. A víš, jakože OK, tak tam je třeba Crystal Palace, tam by mohl jít, protože... Crystal Palace bere Frankieho Lamparda. Už je to ofiko? Skoro. A čo som vravil pred pol rokom, kde pôjde Frank Lampard do Crystal Palace? Ale fakt už to písali na Sky, myslím, že aj Fabrizio rozprával, že sú tam nejaké kontakty. Alebo Hoxton stále nepredĺžil kontrakt. Akože za mňa Hoxton končí. Ja si to myslím, jo, ja si to... taky myslím, že končí, no. Ale tam bych si ho dovedl akoby predstaviť. No, to je ten tým, áno. Ale zase, keď môžeš dobrať Franka, tak vezmiš Franka asi ako Beníteza, no. No, určite. A víš, ako kde inde? Barnley nebude podle mě mít manažera. Ako nebude, ale akože vegel by som, keby to Sean Dyche skončí. Okay, jo, teoreticky, kdyby Sean Dyche skončil, tak OK, ale za mě jako podle mě ty vole nejreálnější, aby se vrátil do Newcastle. Jako já tam reálně nevidím jako moc možností pro něj. Za mě to je Tottenham a Newcastle. To, akože to je to hodně teda zdiskredituješ ten Tottenham. No, tak reálně, jako v jakým jiným týmu bys ho ty jakoby viděl? Jako možnost. Akože z aktuálních? Yes, yes. Že hele, Crystal Palace. Mi jenom sekundu, ona jenom dorazila Venisejdu otevřít, tak jsem hned zpátky. Mm-hmm. Za mě Crystal Palace jediný, ale oni mají super Frankieho. A jinak asi nikde. Já bych som Beníteza nikdy nevzal, takže já ho fakt nemám rád. Který normální člověk by bral Beníteza? Bože, čašníka jedného. A čo sa týka tých postupujúcich tímov, Championship, kto tam postupuje, no tak, je tam. Kolikám, je tam. Ale nevyhodíš manažera, ktorý no, víš postoupil do Premier League. Hneď nie. Norwich, Watford. No, borec ideálny do Watfordu, kámo. To je úplne pre neho tím. No, a tak tam, jo, tak jo, ale tak tam vyhazujú jakoby manažery vlastne furt, že jo, takže tam... No, jasné, tak tam odíde hneď. A potom ešte máme play-off a tam postúpil ešte nikto, OK. Takže nie, no. Asi ten Crystal Palace dáva zmysel, ak by necelý Franka, no. A nebo se vrátí do Newcastle. Nie, nevrátí se do Newcastle. On se tam v životě nevrátí. On na to hrozně pí, jakože nadával. Jo? No. Jo, on se tam nevrátí určitě. Co by tam bylo s Joelintonem? No, to nevím. No.
Draxler si našiel miesto v zostave Pochettina. Julian Draxler predĺžil kontrakt s PSG o ďalšie 3 roky. Neodíde tak z klubu po sezóne zadarmo. Draxler jeho krajan Thomas Tuchel stával iba sporadicky. Nový tréner Parížanov Pochettino ho začal využívať pravidelne. 27-ročný hráč pôsobí v týme účastníka Ligue 1 od roku 2017. Predtým hral za Schalke a Wolfsburg. Za mňa šok. Ale asi borec na rozšírenie kádru, prečo nie? Jo, určite. Hele, na rozšírení kádru je práve, že úplne akoby v pohode. Ako, že... za mňa to je hráč, ktorého som nikdy nepadal na zadok. Akože seriózne. No, hej, to kámo, ja nikdy, ale měl jednu dobu hrozný hype, jak Němci byli, jak Němci byli vyhrávali. No. Tak on měl hrozný jako hype a všude se spal, jinak pro mě právě, že já vlastně nevím, v čem je dobrý. On je takový, že trošku všeho jako umí, ale v ničem nevyniká. Mně je to těž také príde, jakože keď se pozrieš na čísla, tak prostě najviac gólov mal 10 v Schalke v roku 2013, že to je 8 rokov späť. No. A najviac asistencií mal 8 v PSG v roku... Mm-hmm. 2019. Ale inak proste to je taký hráč, ja fakt neviem, čo si mám o Draxlerovi myslieť. Akože seriózne, akože čo to je za hráča, ja neviem. Fakt ja ho neviem ani definovať, opísať, v čo áno, čo nie. Seriózne, fakt neviem. Akože hráč na rozšírenie kádru z lavičky príde, za mňa ti tam aj tak nejaký impact brutálny neurobí, ale OK, tak bude Draxler, ale neviem. Ale hele, za mě třeba ten poslední půl rok jako vyhrál dobře a na lavičku úplně v pohodě. Určitě nehráš do základu a na lavičku rozšíření kádru úplně v klidu. Ale ani na lavičku, ale to ani není prvý náhradník, víš? Ne, to ne, no. To absolutně, jako, nevím. Já jsem nečekal, že mu predlžia kontrakt, OK, dali mu ho. Ich vec, já nevím. Za mě Draxler by, keby odcházal z PSG, tak by šel do týmu, já nevím. Úrovne Frankfurt. Tam by mohol hrať základ. Alebo do Arsenálu. Alebo. Takže toľko k tomu. Hned další téma. Okay. Kroenke odmítl 53 miliardovou nabídku. Šéf Spotify ale zůstává v pozoru. Fanoušci Arsenálu se žádané výměny vlastníků klubu zřejmě nedočkají. Daniel Ek, spoluzakladatel a výkonný ředitel společnosti Spotify, podal na začátku tohoto týdne již delší dobu avizovanou nabídku, která se měla pohybovat kolem částky 1,8 miliardy liber, asi 53 miliard korun, ta však byla odmítnuta. V posledních dnech se objevovaly falešné zprávy uvádějící, že jsem přes svá veřejná vyjádření nakonec nepodal nabídku na koupi Arsenálu. Myslím, že je důležité uvést tímto prohlášením vše na pravou míru. Tento víkend byla řediteli Kroenkemu a jeho bankéřům učiněna nabídka, na jejímž základě by v klubu částečně fungoval i systém vlastnictví fanoušků na jejich zastoupení v řadě. Pokračoval Daniel Ek, jehož majetek je odhadován v přepočtu na bezmála 78 miliard korun. Dostalo se mi ovšem odpovědi, že peníze nepotřebují a o prodej klubu neuvažují. Respektuji tudíž jejich rozhodnutí, nicméně dění v klubu budu samozřejmě nadále bedlivě sledovat a zůstávám k dispozici, pokud by se mělo cokoliv změnit. No, evidentně nepotřebuji v Arsenálu peníze, no, tak v klidu asi, všechno dobrý. Pro mě Arsenál má peníze. No to jako jo, no, má peníze, no, ale... Ale Kroenke si jakože... Podle mě chtěli, abyste prachy investovali trošku jinak, no. No, to je podobný případ pro mě jako United. Možno trošku horší v tom smere, že vlastně United si dokáže aj svojou činnosťou vyrobiť na velké prestupy. Na relativně velké prestupy. Nehovorím, že úplně všetky, ale dokáže. Kdežto Arsenal to pro mě už nedokáže. No právě. Právě, to je o tom, no. On si dokáže vyrobiť na jedného Pepeho, to proste, že strelí jednu sumu, ale on si to nedokáže nejako dlhodobo produkovať proste nejaké veľké mená a zarábať si na to. Proste, že značka Arsenal ide brutálne dole. A proste, keď si vezme ten úpadok fanúšikov, tak ja neviem, podľa mňa dnešné deti, ktoré majú od 15 rokov, že teraz majú 15 alebo 12 a podobne, že nejak začínajú fandiť, nejako vyberajú si klub podľa tých hráčov, dresov, podľa blbostí, tak si nevyberú Arsenal. No jasne, že ne. Že oni úplne stratili podľa mňa možno jednu generáciu tých akože nových fanúšikov. Jo. Kámo, víš, akože jediný, co Arsenal, tak proste máš tam Davida Luise s Willianem.
To je jako podle mě, no. Ako fakt, akože anglická skupina fanúšikov Arsenalu bude asi tam, protože tam se to dědí prostě z otca na syna a podobně. Že tam to bude akože stále stabilné. Ale celosvětovo ten pokles musí být pro mě brutální. Že keby sa pýtal podľa mňa teraz mladých ľudí, dajme tomu fakt, len tu keby som šiel teraz po Košicách po sídlisku a pýtal sa chlapcu, že komu fande, tak podľa mňa zo 100, keby podal jeden Arsenal, tak by som bol, že by ma to neprekvapilo. No neverím jako tomu, že by... hlavne v tým mladší cílovce 15 minus. Áno. Pretože tam 17, 18 tam to je také, že OK. Tam budeš mít určite fanoušky, pretože už sú dlouholetí a byl tady Rosický a tak dále, že jo. Plus tam ještě chyběl tady Fabregas, Andri a tak, že jo. No tak ale za 18-ročný borec si už nepamětá Andriho, víš, to je rok 2-6. No dobrý, ale Fabregas jo. No Fabregas jo, to vždy kdy začal fandit a podobně, jo. Ale fakt, akože, keby fakt jen teraz posledisko sa pýtam, že to fandí Arsenal, tak ak by boli jeden, tak by som bol, akože vôbec ma to neprekvapilo. Ak by bolo 5, tak by som bol taký, že wow, že to už je veľa. Lebo očakávam, že by mi väčšina povedala, že proste fandia, ja neviem, Chelsea, Barca, hej, to je jasné, Real, to sú také, že klasické kluby. Neprekvapilo by ma, keby niekto mi povedal, že už City a podobne. Ale Arsenal... Jakože by bol nejaký štvrté, jo? Tak počkaj, máme Štepa, tak na Slovensku máme iba Mareka. Aha. A v Česku máme Štepan, Liam, Dan a Bonnie Wilfried. Bonnie Wilfried, kámo. Takže celkovo by bol 6. a na Slovensku 2. No. Ale už sa to rozšiřuje. Už to nespočítaš na jedné ruce. Je to tak? Už potrebuješ 2. Ty už potrebuješ 2 ruce na fanúšky, no, si to je veľká, no, vec. A Bonnie Wilfried je akože za mňa by mal byť taký akože mentor tých fanúšikov. Že yes, on to je už dlhé roky. Bonnie je, no. Tak Bonnie ten už im fandil, když byli ve 4. lize, že jo? Takže... No práve. A Bonnie koľko? To je nejvyšší srdcař. Bonny má koľko rok? Kedy sa narodil Bonny? 88, kámo. 88, to už je skoro 30 ročný fanúšik City, Bonny. Chápeš, dajme tomu, že začali im fandiť, keď mal 5-6 rokov, 7, teraz má 32, akože 25 rokov fandí City. On je videl jednou v tom, ve třetím předkole FA Cupu, a tam si úplne oblíbil Bonny. No, presne. Čiže... Verím tomu, že by som našiel nejakých nových fanúšikov City. Sice je ich ako šafránu, ale našli by sme ich. Ale Bonnie je taký najznámejší, no. Je to tak, je to tak. Poď dál. Iniesta pokračuje v kariére. Iniesta oslávil útorkové 37. narodeniny predĺžením zmluvy s japonským klubom Vissel Kobe. Nový kontrakt ho udrží v týme ďalšie 2 roky. OK. Iniesta prišiel do Kobe v roku 2018, kedy uzavrel svoju 22-ročnú kariéru v Barcelone. Budem pokračovať vo svojej snahe spraviť z Kobe silnejší klub. Som rozhodnutý využiť na to všetky svoje skúsenosti, povedal Iniesta. Majster sveta i Európy pomohol Kobe k zisku japonského pohára v roku 2019 i superpoháru v roku 2020. Jeho pôsobenie v Japonsku má aj veľký ekonomický vplyv. Podľa médií ročne zarobí 30 miliónov dolárov, ale jeho popularita generuje ročne viac ako 100 miliónov dolárov v predaných vstupenkách či rôznych marketingových príjmoch. Iniesta nevylepšil iba status klubu, ale zvýšil atraktivitu celej súťaže, povedal majiteľ Visselu Kobe. Povieš nám niečo o Iniestovi? Ty si ho veľký fanúšik, ja až taký nie. Kámo, miluju ho. Iniesta, najväčší král. Kámo, ja sa vôbec nedivím, že na nej lidi pořád chodí, pretože on i když už proste určite není v takový formě, jaký byl tehdy v Barse, ale na ní sa tak nádherne kouká. Kámo, on jakým spôsobem pracuje s míčem, to je proste... Ja bych chtěl ještě jednou ty vole vidět Iniestu naživo, i když už to prostě nebude úplně takhle a nevím, jako kdybych někdy jako jel do Japonska, tak bych se určitě šel podívat jako na zápas Iniesty. Jako nemám plánu tam teďka jet, ale kdybych tam jel, tak bych se 100% na jeho zápas chtěl podívat. Já prostě, hele, je to fakt jeden z nejoblíbenějších hráčů v fotbalu můj obecně. Jakože asi, jako já mám asi 3 nejoblíbenější, no, a to je Ronaldo, George Best a právě Iniesta. Je fakt Iniesta je prostě jako bůh, no. Takže já úplně totiž obdivuji s jakou jako lehkostí, víš, jak pracuje s míčem a je to, on byl fakt kámo úplně jako genius, no, a furt je. Pozerám si jeho čísla v této sezóně, mal nějaké zranění, teraz začal hrávat opět. Zbiera tam minútky, ale minulý rok akože
26 zápasov v tej japonskej lige 4 plus 6, no. No ale nikdy neměl, kámo, dobrý číslo. Ja viem, mňa skôr zaujímal ten počet zápasov. Jo, ako nejaké čísla, že či hráva. A akože má to normálne seriózne, 90 zápasov po sebe má proste plnú minutáž, takže no. Asi v nejakej kondícii ešte bude, no. Jo, tak kámo, Iniesta není žádný, ty vole, Brazilec, víš co? No, sice fotbalově je, ale mentálně není. No, přesně, že po 30 zrazu zjistí, že už ani ten hráč neexistuje, no. Právě, takže jako... No, takže tak, no. Takže tak, no. Asi tak to nějak zhodnotíme. Něco asi viacej. Nikdy ho už asi neuvidíme hrať, aspoň teda já to neplánujem, ale... Akože za mě už Iniesta skončil kariéru, hej, ale... Ale neskončil. No, jako za mě taky prostě, jo, prostě v momentě, kdy odešel z Evropy, tak pro mě ty hráči taky končí. Ale i tak jsem rád, že pořád ještě hraje a dovedu si představit, že takovou radost, kterou dělal mě v Evropě, tak dělá teďka fanouškům v Japonsku, no. No, snad to Vegeta docení, no. Kámo, určitě, to Japonsko prostě nejsou, kámo, když to dokázali docenit fanoušci Barcelony, tak v Japonsku ho úplně milujou. Bože, nechápem teraz. Proč by Barcelona nemala docenit Iniestu? No tak kámo, protože však kolikrát to bylo, že prostě fanoušci Barcelony a Realu byli nejvíc jako kritický prostě jako obecně ze všech fanoušků. Že tam je to nejtěžší prostě se prosadit a vždyť i kámo v Realu Ronaldo jakoby vypískali, víš co. Jako vím, že Real je v tomhle ještě větší extrém, ale Barca není od toho úplně jako daleko. Ale Iniestu právě kámo v životě nevypískali. Už jen kvůli tomu, že odchování do Španěl. No jasně, ale v momentě, kdy ho právě, a to je právě ale o tom, v momentě, kdy ho brali v té Barceloně, jako dlouhodobě a vlastně nikdy jako neměl nějaký jako větší problém, tak v Japonsku tam prostě jsou extrémně jako vděční lidi a v momentě, kdy takovýho hráče tam mají, tak jsou jenom jako nadšený. Já mám pochybnosti o té také fotbalové kultuře v Japonsku, že či tak oni vědí ocenit, že taký hráč tam přišel a či ho tak jako, že nejsem povedal, že ho nepoznají, ale... Ja si stále myslím, že keď sa proste ideš na to Japonska, že oni to mali na salámy, že u nich tá futbolová kultúra taká nie je. Ale je veľký rozdíl Japonsko a Čína, ale že obrovský ako rozdíl. Ako ja viem, ale mne to fakt také príde, že prídeš do Japonska a mne to príde také, že ja si neviem predstaviť také tých fanúšikov Japonska, že majú nejaký fanklub a nejako sa bavia o futbole. A to je ako moje také, akože nejaká obmedzenosť asi. Ale... Kámo, tak to určite jo, že jo, to proste tam normálne život, jak my tady. Ja viem, že hej, ale že nepríde mi to ako proste, že futbol by tam bol nejaká domena ako v Európe. Ja neviem, ja som taký stále pocit, vieš, že ideš do Japonska a že tam to neocenia nejako. Kámo, to si myslím, že je predsúdek jenom, no. Asi áno, proste v Európe proste ide hrať Iniesta, všetci boli z toho hotoví. Proste, lebo Európa je futbalový kontinent. Ale mne príde Japonsko, mne príde ako futbalová krajina, že by tam mali chodiť tisíce fanúšikov na štadióny a tak. Hele, už stačí jenom tá vieta, co říkal, nebo co je tady. Podle médií si ročne vydelá 30 miliónů euro, ale jeho popularita generuje víc než 100 miliónů euro. Nebo dolarů. Máš prostě odpověď jenom v tomhle už. Ako já vím, ale chápeš, že když se pověš, že japonský fanušik futbalový, tak si představím turistu na Old Trafford. Víš, prostě s dvoma igelitkami a jde. Tak dobře, oni tam jako nebudou skandovat a řvát a ty vole dělat chorály na Iniestu. To určitě ne, ale oni si koupí ty předměty a oni se přijdou podívat na ten zápas. Toto by ma zaujímalo, že taká tá kultúra, vieš, že aká tam je tá futbolová. No tak ako určite tam nebudú ako skandovať a žvát ty vole a házať svetlice a tak, to ako 100% ne, ale oni sú tí, ktorí budú mít proste návštevnosť a možná vyprodáno pravidelne. No a teraz práve, jak si to povedal, tú návštevnosť, to som začal hľadať. Vieš, koľko bolo na zápase 15.5., to je posledný zápas vlastne... čo sa asi odohral v tom Japonsku zatiaľ. Vieš, koľko tam bolo ľudí? No. V tom zápase Kobe Osaka 6 z 8 hrali. Typni si. Neviem, vôbec, nemám predstavu vôbec. No to je jedno, povedz číslo, koľko by si čakal ľudí na zápase japonského typu. Jaká je kapacita toho stadionu? OK, to ti zistím. Pretože mám tu ten štadion. Kapacita štadionu... 30 tisíc. Neviem, 20? Podľa Transfermarktu na poslednom zápase Vissel Kobe bolo 4300 ľudí.
OK, to není úplně moc. Tak se koukaj asi v televizi. Korona, ale to by si chtěl. No, ale počkej, když je korona, že jo, tak tam nemůžou být full staďáky. To zas nevím, to je zas dobrý point. A. To je zas dobrý point. Teď snažíš nachytat, vole. Ale... Kurát jiný z toho pořád spochybňuješ, vole. Já spochybňujem japonských fanoušikov. Já se to bere osobně, já mu zavolám. Ale no, klidně, keď chceš, asi to akože doradám aj dva roky späť, ale neviem, no, je to ne, fakt príde. Ja úplne už musím za 15 minút akoby končiť, ešte tu máme dvě témata. Takže okay. Úplne to asi ako nedohledávej, ale ja tomu neverím. Prej, hele, nedohledávej to, jenom stačí, že budeš souhlasit. Je to tak. Je to tak. Co ten Faty tady? Faty sa podrobil ďalšej operácii. Barcelona ešte neoznámila, že ako dlho bude preč mimo toho týmu. Mal by sa zapojiť do letnej prípravy teda, čiže malo by to byť OK. Je to nejdřív do letní přípravy. Aha, takže to môže byť aj dlhšie tým pádom, nejdřív. No jasne, takže je dosť možný, že ani tú letní přípravu nestihne. Čo bylo prúser, ale aspoň nepôjde na žiadne eura a podobne, no to Barcelone pomôže. Ale akože brutálny škrt, keď taký borec tak začne sezónu a na rok sa zraní. Zvlášť keď má 18 rokov. Práve. To je veľmi zle, no. Poď Stegna. André Ter Stegen kvôli operácii príde o euro. Naopak Tomik Miller by sa mohol vrátiť do repre. Rozhodol som sa spoločne s lekárským tímom, že podstúpim menší zákrok kolena. Som smutný, že prídem o euro. Prvýkrát po mnohých rokoch budem iba fanúšikom doma. Dúfam, že získame titul, uviedol nemecký brankár. Ter Stegen ochytal za Nemecko od roku 2012 celkovo 25 zápasov. Jednotkou bol na významnom podujatí iba na pohári konfederácii 2017, kedy bol Neuer zranený. Mimo iného by sa však do národného výberu mohol vrátiť Thomas Müller. Podľa denníka Bild mal isté miesto v nominácii Joachima Léva na majstrovstvá Európy 2020. Konečný menoslov by mal kormidelník zverejniť v stredu. Leo vyradil 31-ročného útečníka Bayernu z národného týmu v roku 2019 v rámci generačnej výmeny. Spoločne s ním skončil aj Boateng a Hummels. Nemci však bez skúsených hráčov nepodávajú presvedčivé výkony. Vrcholom bola prehra v Lige národov na pôde Španielska 0-6. Miller je navyše v skvelej forme, keď v Lige strelil 11 gólov a pridal 18 asistencií. Tak Stegen podľa mňa využil to, že aj tak by nechytal. Přesne. Takže... No, možno príde o trofej, aj tak si nemyslím, že o ňu príde, ale možno... Ale žiadnu trofej nevyhrajú Nemci, absolútne bez šanca. Tiež si to myslím, ale akože pripravil sa o možnosť vyhrať trofej, povedzme to takto nejako. Pripravil sa o účast. Áno, ale aj tak by nechytal, čiže pre Barcelonu, pre neho, pre všetkých je toto správne rozhodnutie asi, no. Určite, jednoznačne, ako proste veľmi chytře to ako udial. V momente on, jediná šance, že by chytal, tak by sa Neuer musel zranit. No. Jinak by prostě šanci nedostal maximálně na jeden zápas ve skupině, kdyby už o nic nešlo, takže pro něj úplně zbytečný, radši jde na operaci, uzdraví se a je ready příští rok zase na Barcelonu. Velice rozumný rozhodnutí. A co týká Tomíka, tak tam to už nechápeme asi dva roky, že proč tam nie je v té repre. To, že ho vyhodili, jsem celkom chápal. Jako cením Léva, že ho vzal zpátky, nebo ještě to není ofiko, ale že ho asi vezme zpátky. Jakoby musel to udělat a tak, bla, ale chce to taky koule vzít rozhodnutí a říct, hele, byl to nesmysl a byl za to zodpovědnost, dostane tu šanci zpátky, udělal jsem chybu a tohle taky je potřeba mít. Tak jo, ale na druhou stranu, že mohl vzít klidně minulého roku. Akože aký mal důvod vzít ho minulého roku na ty kvalifikační zápasy. Hele, souhlasím, ale stejně tak mohl být tvrdohlavej mohl. A prostě ho nevzít na to euro, aby si udržel to své ego. Ale podle mě bych ho jakože zožral, kdyby nevzal Millera. Kámo, to už udělal ako ne, minule. Ako nemůžeš být top 3 na svojom poste na světě a nebyť v německé repre, zvlášť keď hraješ takú bídu jako repre. Ako prehrať 0-6 so Španielskom, za ktoré hráva nič, nechcem nikoho uraziť. Viem, že majú celkom akože dobrú formu, ale Moreno v útoku. Na pravom krídle hraje Adama Traore, toho môžem kritizovať, a na ľavo hraje, ja neviem, Ferran Torres, ku všetkej úcte, ako na takým Španielskom nemôže prehrať 6-0. Ako ja neviem, ak vyzerala tá základná zostava proti Nemcom, ale proste reálne, keď sa pozrieš na tým Španielska, tak bez Fatiho je to úplný prúser. No jasne, jo, ako je to tak. A nemôžeš tam nezobrať Millera, ty vole. Naprosto souhlasím, ale i tak chce to akoby...
dávku, nějaký sebereflexe, trochu mělo to samozřejmě přijít dřív. Určitě ano, určitě ano. Ale i tak jakoby je potřeba i tohle jako pocenit. No, uvidíme, či ho vezme nakonec. No, no jako jestli není tak úplně debil. Dobrý, 13. Ronaldo zpět do Sportingu, matka portugalské hvězdy promluvila. Sporting Lisabon se kvalifikoval do Ligy mistrů vítězstvím v portugalské lize poprvé za posledních 19 let a Dolores Aveiro je odhodlána udělat vše, co je v jejich silách, aby se její syn do Lisabonu vrátil. Ronaldo v Lisabonu odstartoval svou kariéru v srpnu 2003, zamířil z Lisabonu na slavný Old Trafford, v létě 2009 se pak odstěhoval do Madridu a po 9 letech v dresu Realu zamířil do Juventusu Turín. Stará dáma ale v této sezóně daleko zaostává za očekáváním a turínskému velkoklubu hrozí, že se neumístí v elitní čtyřce a zůstane tedy v příští sezóně bez milionářské ligy mistrů. I proto se stále více hovoří o stěhování portugalské superhvězdy a několik hlasů tvrdilo, že by mohlo dojít k návratu Ronalda do Madridu či Manchesteru, kde si za roky působení vybudoval skvělé jméno a zájem o služby hvězdného Portugalce má i Paříž. Matka Cristiana chce využít skvělou sezonu Sportingu, kterou lisabonský gigant proměnil v zisk ligového titulu a lákat rodáka z Madeiry zpátky domů. Budu s ním mluvit a pokusím se ho přesvědčit, aby se příští rok vrátil na stadion Alvade. Tuto hypotézu však okamžitě vyvrátil Ronaldův agent Jorge Mendes. Cristiano se v létě do Sportingu nevrátí. Je hrdý na titul mistra, ale zatím neplánuje návrat domů, oznámil portugalský agent. Na návrat je hrozně brzo, extrémně. Jakoby Ronaldo je furt za mě jako top 3 útočník jako na světě. A je hrozně brzo, aby se vracel zpátky. Za mě Paříž by dávala největší smysl. Paříž anebo United. Asi ano, to je veľmi, akože fakt veľmi skoro. Čo týka toho Paríža, dáva to celkom zmysel, ak by Mbappé nakoniec odišiel, neviem, či odíde. Možno aj keby neodišiel, tak by to dávalo zmysel. Neviem ako finančne, ale pre Paríž útočník bude potreba, zvlášť keď Icardi pôjde preč, zrejme. Jo, souhlas. Do toho Juventusu, ak sme sa už bavili, že tam by mohol ísť. Nebo do ACčka, no. Alebo niekde tak. No a čo sa týka United, tak ja by som bol veľmi rád, ale po tom, čo sa včera objavili špekulácie, že Harry Kane požiadal o odchod, tak ja chcem asi Kane'a. Ja chcem asi Kane'a. Prepáč, Ronaldo. Kámo, kde by si mohol vybrať? Ja som čakal, že to povieš. Poďme, naše hypotéza. Mám posledních akože asi 8 minút, jo? Ale hypotéza, jo? Ronaldo za 50 mega, jo? Áno. A nebo Kane za 100 pade. Koho bereš? A je také, že dobre, pozrieme na kvalitu. Nebudeme špekulovať zranenia a podobné blbosti. Kane. Seriózne. Ronaldo by bol brutálna nostalgia, slzy v očiach, plakal by som asi. Kámo, ale ja bych prečal týden, kde by bol Ronaldo zpátky v United. Hej. Asi áno, ale čisto rozum povie, proste Kane. Ten borec bude 6 rokov totálne zviera. Totálne zviera. Tak ako Ronaldo bude 5 už jenom, no? Nebude. Kámo, jak dlho si myslíš, že bude Ronaldo ako v topu? 2. Myslíš, tu, že už jenom 2? Tu ešte bude taký, že konkurencie je schopný a ďalší už prvná sa tam prejaví, že nebude konkurencie schopný. Kámo, ja si myslím, že do 40 proste bude furt v topu. Ja si to nemyslím. Ale závisí od toho, v akom týme bude. Vím, ty vole, že já jsem vole největší pragmatik, ty vole, a všechno toto, ale já bych šel prostě do Ronalda. A to z toho důvodu, že já nevěřím, že má před sebou už jenom 2 roky, že v momentě, kdy prostě v neschopném Juventusu, sorry, všem fanouškům Juventusu, ale v momentálně neschopném Juventusu dokáže dávat tolik gólů, kolik dává letos, tak kámo, já si nedovedu představit, kolik by toho sypal, kdyby měl za sebou Bruna s Pogbou. To prostě, on by to tam sypal, kámo, další minimálně 3 roky. Minimálně 3 roky. Já jsem o tom přesvědčený, že 3 roky by to tam sypal, protože
ta podpora, kterou tam má, a to není jenom on, Rashford taky dokáže dát jakoby dobrou finálku, Greenwood, to stejný, že tam máš spoustu jako fakt šikovných hráčů. Představ si tam Kane, jako tam Bea na tom lotě. No samozřejmě, hele, nechybuju o tom, že Kane by byl totální zvíře, totální zabiják, sypal by to tam jak blázen, ale otázka, Kane a zranění, to je... Samozřejmě, to jsem právě chtěl podat, že nebudem brát, prostě Kane bude fit celý čas. To je právě, no, to prostě Kane a zranění, to je velký otazník, to je první věc. Když začnu takto rozmýšlet, že zranění a takéto věci, tak potom už se přikládám možná skoro tomu Ronaldovi. No to postavíme, že... kámo, marketingový, ježiš, ten svět by vybouchl, kámo. Já vím. To by bylo, ty vole, já nevím, co by se většího muselo stát, než že Ronaldo se vrátí zpátky do Manchesteru. Já vím, že začínal ve Sportingu, ale... Podle mě ani návrat do Realu by nebyl taky velký boom jako návrat do United. No to ne, protože víš, vem si, že se spekuluje jak dlouho, přes 10 let se spekuluje, že se vrátí do... No od 2011, odkedy tam odišel do Realu, 2011, no 2009 odišel a možná od 2011, 2012 jsou ty špekulace, že návrat. Právě, to je prostě 10 let, co se spekuluje, že se Ronaldo vrátí a teď, kdyby se reálně, potom všem, co se stalo, kolikrát vyhrál Zlatý míč, kolikrát vyhrál Ligu mistrů, potom, co se stalo, když přijel na Old Trafford. Kámo, to byl jeden z nejdojemnějších okamžiků, ty vole, co já jsem kdy jakoby zažil, když Ronaldo se vrátil zpátky na Old Trafford, ty vole. Kdyby tam jedal gol, no. Kámo, jo, ale kámo, jenom, hej, kámo, já jsem tolikrát viděl ty nástupovky a všechny ty věci, když Ronaldo byl na Old Trafford, jak mával fanouškům, ten pozápasový rozhovor jsem viděl třeba 100krát, kámo. Mm. To je prostě jako... Asi bylo by to pěkné, no. Kámo, pro mě, a i marketingově, víš všechno, za mě, já osobně, kdybych to vzal ze všech těch pohledů, tak já jakoby bych šel jako po Ronaldovi a bylo by to prostě jakoby... A myslíš, že tam je nějaká šance? Šance tam je, podle mě, ale Paříž bude mít navrch, si myslím já. Hmm. Jako čistě zase, když se vrátím zpátky do mýho pragmatismu, tak myslím si, že Paříž bude mít větší šanci na jeho podpis. Už jenom skrz to, že byli teďka dvakrát ve finále, no, nebyli ve finále, minulý rok byli ve finále, letos v semifinále. Pokud by udrželi Mbappého, tak mají brutální tým, jako by Mbappé, Neymar a Ronaldo v útoku, to je totální síla. Nevím, jako já si myslím, že prostě jasně potřebují posílit zálohu, ale i ta obrana je extrémně silná, ale oni posílí zálohu a krajní beky a jsou úplný, jako podle mě, pokud by do týmu přišel Ronaldo a krajní beci, tak je Paříž největší favorit na vítězství v Lize mistrů. Asi ano. A další věc je, že pro mě Ronaldo, keď chce si udržet nějakou tu výkonnostnou formu a úroveň, tak pro mě jít do anglické ligy, tam by už ztrácel. Podle mě by Ronaldo nedal 30 gólů v Premier League. Právě, a to je za mě to je asi to nejhorší, co by jako mohl udělat, nebo ne nejhorší, ale kdyby si měl vybrat Paříž nebo United, tak Paříž je mnohem jednodušší varianta, protože v úvozovkách v té lize může odpočívat. Jsou to samozřejmě uvozovky, jo, protože i tam musíš hrát, no, ale že si tam nějakým způsobem odpočnou, není to, že každý zápas jedeš na full, že tě tam okopávají ty obránky. Asi presto, kdyby dal Ronaldo 15 gólů v Premier League, tak by se smiali. No chápeš? Právě. Prostě teraz sme najlepší strelec, dajme tomu 23, 24, ale povieš si, že wow. Ale keby dal Ronaldo 18, tak to by bol prúser. No práve, kdyby dal pod 20, tak je to proste prúser. A reálne v tý premiéry, ja věřím tomu, že on by dal víc, akoby, jo? Ale proste měl by to mnohem složitější a skrátil by si tím kariéru. V Paříži si tu kariéru může prodloužit a tam věřím, že klidně i 4 roky může být v topu a prostě tam ty góly sypat a potom být ready na tu Ligu mistrů. Tak jako to dělal v Reálu prostě. Přesně tak. Víš, že prostě jasně on dával góly i v lize, ale mohl si tak trochu mentálně odpočnout v těch ligových zápasech a potom se 100% soustředit na Ligu mistrů a byl tam totálně nezastavitelný potom. Takže nevím, osobně z pohledu fanouška Ronalda běž do Paříže a vyhraj s nima Ligu mistrů. Z pohledu fanouška United, prosím, vrať se. That's it. Amen. Yes, yes, yes. Dobrý, máme všechno dneska, ne? Jo. Ok, tak jo. Díky všem, kdo to poslouchali. Doposlouchali jsem. Jaký dáme další podcast? Jo a sorry, ty vole, že jsem nebyl na posledním podcastu o Bayernu. Pičo, vůbec jsem nestíhal. A jsem prostě píčus. Je to tak, no, velký. Takže tak. Takže jak klukům z Bayernu, tak i vám.
A kdy dáváme další podcast? Dáváme tu Chelsea nebo... Tak dáme tu Barsu tým pádem, když chceš tu Chelsea. Yes, tak dáme Barsu. Okay. A před finále potom teda Chelsea City, společný podcast. Áno. Kámo, já si budu muset koupit dres Chelsea, ale na to finále. Nemůže vyhrát City, kámo. Nemůže, kámo. To prostě nejde. A máme tiež na City, budeme tam opět šiesti, takže bude to zaujímavé. No to je ono, to je ono. Kámo, ale jakoby, jako než bych byl nějaký jako fanoušek Chelsea, ale kámo, v tom finále budu tak obrovský fanoušek Chelsea, že... A to musíme sledovat, to musíme sledovat. Kámo, že ani West Hamu jsem nefandil letos, byl Chelsea ve finále. To musíme sledovat, to bude prdel. Kámo, Mount bude v tom zápase můj Lingard, ty vole. Já Werner. Ty pičo, kámo, jo, Werner rozhodne.